vítám u mýho dalšího motovlogu. Dneska se společně vypravíme na Dubou. Projedeme si tuhletu legendární motorkářskou trasu, která patří spolu s Červenohorským sedlem mezi ty vůbec, mezi motorkářem a nejvyhlášenější trasy u nás. Já už jsem tady byl před týdnem, s kamarádem jsme se byli projet právě na Dubou a zpátky, ale bohužel ten výlet dopadl velice špatně v tom smyslu, že hned právě tady v Liběchově praskl kámošovi spojkový lanko a nechtěl ten výlet úplně vzdát, takže se pokračovalo rychlostí 60 km v hodině právě až na benzínku na Dubou, kde jsme čekali na odtah jeho motorky. Dneska vyrážím sám, tak doufám, že se mi nestane něco podobného. Já jsem dneska vyrazil relativně brzo ráno, je 8:30, původně jsem chtěl být ještě trošku dřív, ale nepovedlo se mi úplně tak brzo vstát. A slibuju si od toho, že bude menší provoz, než je tady třeba v pátek odpoledne, kdy jsme byli minule. A že si tak díky tomu budu moct tadyhle tu krásnou cestu naplno užít. Tady nádherný povrch se spoustou zatáček, takže se tady dá krásně se svést a lepší jezdci si tady dokážu dát i kolínko. Já to tady dokážu, doufám, bezpečně projet a projet to tak, že mi ta cesta opravdu baví. Tady nádherná krajina, nacházíme se v oblasti Kokořínska, že jsou tady krásné lesy. Což sebou přináší i to, že je tady poměrně dost stínů v zatáčkách a díky tomu se v některých z nich drží vlhkost a je tam i nižší teplota, takže může být problém s přilnavostí gum a je potřeba tady jezdit velice opatrně. Že v ideálním případě, když se povede tady předjet auto a máte před sebou krásně prázdnou Dubou, tak je to jedna z nejlepších tras pro motorkáře vůbec. A všem doporučuji se sem zajet podívat a projet si tuhletu nádhernou silnici, trasu, která vede právě od Liběchova až po Dubou, kde v krásných dnech bývá ta benzínka na Dubí obsypána spoustu motorkářů, který dost často jezdí tady ten skvělý úsek tam a zpátky. Počasí je krásný, ale je docela chladno, je nějakých 8-9 stupňů. Já se vyrazil ráno, aby jsem se o tom mohl odpoledne věnovat rodině. Slibuju si od toho, že budu zpátky už takhle 11. hodiny. Možná i dřív, pokud nebude moc velký provoz. Nevýhodou tady té trasy je asi akorát to, že tady dost často jsou policajti, takže je potřeba dávat pozor na rychlost. A toho nevýhodou je dost velký provoz. A to, že je tu hodně málo míst, kde se dá případně předjíždět, to je ta jedno z nich, kde se případně kamion nebo autobus dá předjet. Ale jinak, když tady chytnete kolonu více kamionů nebo více autobusů, tak jste prakticky, pokud nejste střelci, nahraný. Já jsem od partnerky dostal páteřák, že dneska mám na sobě, testuju ho, zkouším, jak se mi tomu bude příjemně jezdit, mám kožnou kombinézu, vysoký boty, takže myslím si, že jsem pro bezpečnost, kromě airbagový vesty, kterou bohužel ještě nemám, udělal snad to nejvíc, co jsem mohl. A nějak mě páteřák nevadí, taky neobtěžuje. A co jsem se bavil s motorkářem a co jsem poslouchal různý podcasty, tak je to dost důležitý doplněk a součást výbavy. A je to vlastně multifunkční věc,
nakonec, protože já ho můžu v zimě použít třeba i na lyžích. A tady na tu zatáčku mám fakt strašně rád, ta se dá jen úplně krásně. No, jsme v obci Medonosy, která je známá tímhletím úžasným radarem. Že pozor, ten radar měří průměrnou rychlost v celé obci. Tady na začátku a je i na konci obce. A dokáže samozřejmě vyfotit z obou stran, protože místní si tady dost často stěžují na to, že tady jezdí motorkáři jako blázni. Opravdu v obci Medonosy sundejte ruku z plynu a dávejte pozor na vaši rychlost. Tady pozor, tady je strašná díra, že budete zpátky, tady nevletíte. To by bylo asi konečná. Několikrát tadyhle ta tráť. Poprch super, třeba to jedno místo, který jsem vám ukazoval, kde je velká nerovnost na silnici, tak poprch skvělej, jo, drží to. Průd však doporučuji, jít se sem podívat, neuděláte chybu. Já bych vám chtěl poděkovat za sledování dnešního videa, doufám, že se vám video líbilo. Přeju vám všem hodně šťastných kilometrů v setech vašich motorek a vám, co na motorkách nejezdíte, přeju hezký den a děkuju vám za sledování mých videí. Pokud se vám moje videa líbí, dejte jim like, sdílejte, komentujte, budu rád za každou zpětnou vazbu, kterou mi poskytnete a budu se těšit zase u dalších videí ze sedla mojí kavy.